tak protože my jsme se střídali, vole. Čau, Peťo. Ahoj. Co tvoje? Ty blázinku. Ne, to není moje. Svačinku. Jsi tady tak vyjel, jo? Jo. Tak co, Kubi? Co tady na mě tak víš? Chceš být ve videu? Budu ve videu? Jsi chtěl být ve videu, ne? Já budu. Kam teď tam bude prostě nějaké random videa, ty teď nám dáš prostřih na 20 sekund. A jako byl jsem ve videu. Já si. No, tak co nám o sobě řekneš, Kuba? Kubí. Kubo. Já na to nejsem zvyklý. Jakube. Co nám o sobě řekneš, Kubo, se jo? Žiju v Radvanicích. Takže teďka všichni ví, kde bydlíš, kámo. Tady jsou takový herní lidi, mezi náma. Tak jako neříkej, dostaneš like. Stačí, mi to stačí takhle být, na úvod. Takhle být? Ale ty už nedostaneš slovo. Však nevadí, já jsem tak spokojený se životem. Jo? Nezměnil bys nic na svém životě. Možná to peníze. A co s penězi by si změnil? Abych měl víc peněz. A tak to by tak každý chtěl změnit, ale proto něco musíš začít dělat. Nemůžeš jenom sedět na prdeli a myslet si, že se ti peníze navalí do kapsy. To je pravda. To chce činy. To je pravda, to je objev. Stačí už. Takže něco moudrého? Kamo, Něco moudrého. Dostatek aktiv. Víte, Hele, nemluv, kamo. no, tak řeknu nějaké moudra, aby tady to video děče bylo jako každé videa naše. Jestli máš nějaký problém, kde se třeba řežeš, ubližuješ si nebo přemýšlíš nad sebevraždou, tak ti řeknu, že to není určitě správné vzít si svůj život, jo? Protože nedokážu si představit, v jaké situaci třeba teďka můžeš být fakt jako na dně, že nic tě fakt nebaví, si úplně nemáš žádný smysl žít, absolutně žádný, ale i tak věř mi, že je lepší to někomu říct a svěřit se, jenom aby to ten druhý prostě, aby tě poslouchal a uleví se ti a je lepší to řešit a nezničit si život, protože máme ho jenom jednou, žijeme jenom jednou, takže tohle bych takhle řekl. Super. Ano. To je pravda, ale... Dobře, ale... Co když někoho bolí žít natolik, že prostě si řekne, že meleš sračky a neposlechne tě. Tak já nevím, jsem teďka neposlouchal, protože jsem čekal na to, až domluvíš a řeknu já, takže se tě za to omlouvám, že jsem nebyl vlastně, Já se jdu zabít, mě tady ale nechrání. teď jak jsem Tak mluvil, to pak dopadá, když představ si, že máš takové deprese a máš prostě, nemáš smysl ani toho života a teďka jdeš někomu to říct, ten člověk tě neposlouchá a pak se tě ještě zeptá, že prostě koho to zajímá. Koho to zajímá. no, to je špatné, ale já jsem teďka chtěl říct svůj názor. Jak jsem mluvil o tom, že to máš někomu říct, tak teď mě ještě napadla věc, že když jsi zase úplně na dně, chceš se zabít a teď si ještě představ, že jsi němý a nemáš to komu říct. Jak si pomůžeš? To znakovou řečí. A představ si, že ještě nemáš ruce. Tohle je vážný problém, ne peníze, jak tady zmiňoval Kuba. Jakub. Deprese. To ne peníze to je pachtění za větrem, to je marnost. Peníze kazí lidi. Peníze nejsou důležité v životě. V životě je důležité, jak se máme rádi, jaký máme mezi sebou vztah. A opravdu ve problémy nezažíváme. My nezažíváme. Problém je, když máš nějakou smrtelnou nemoc, která je nevyléčitelná. To je opravdu problém. Problém je tam, že v Africe děti nemají co do huby, nemají co jíst, nemají vodu, žebrají tam, absolutně si neumíme představit, takže pokud si stěžuješ to, že nemáš nejnovější iPhone, tak mě tě líto. A není to opravdu problém. Ale na to třeba jednou přijdeš i ty sám, jak já teď. Tady se. Teďka řeknu já svůj názor. Podle mě, kdyby to dítě z té Afriky se teďka přestěhovalo tady a dostalo se do stejného zázemí, ve kterém jsme my, dostávalo pravidelně příjem potravy, vody, mělo střechu nad hlavou, postel teplou, jo, chvíli by sice bylo šťastné, ale potom by uvidělo u ostatních lidí, že i ti ostatní lidi mají třeba telefon, mají tohle a
prostě začalo by taky pachtit po těchto věcech. Že prostě, tím jsem chtěl říct, co srdce nevidí, co oči nevidí, to srdce nebolí. Tak jsem to chtěl formulovat. Máš možná pravdu, ale myslím si, že i to dítě, které by tady jsme tady nějak deportovali, vlastně importovali, tak by, i kdyby vidělo, že někdo tamten má to, tak pořád v hloubi duše by pořád vědělo, že se pár měsíců před pár lety se nemělo tak dobře jak teďka. Pořád by to se na to myslela, ne jak my. To není Nevidíme. pravda. Není pravda. Lidi chcou pořád víc, tak jak když jsi chudý a najednou zbohatneš, tak se nezdíváš zpátky, jak jsi byl chudý a říkáš si, jo, teď se mám dobře. Ne, ty chceš se mít pořád lépe, chceš pořád být na tom lépe, chceš pořád stoupat vyšše v tom životě a nikdy se nespokojíš s tím, co máš. To je jenom malá hrstka lidí na světě, je spokojená s tím, co má a ti mají, to je tím, že mají dobrý vztah s Bohem. Tak to už pak nezbývá nic jiného, než se modlit. A právě když nemáte v životě Boha, tak vlastně všechno je marnost, jo? Je to tak. Ono, ty můžeš mít vily, můžeš vlastnit strašně největší firmy na světě, můžeš Amazon, je jedno co, Google, Apple, je jedno můžeš vlastnit, ale pokud si nepoznal Boha a Bůh tě vlastně nezná, tak věř mi, všechno je to marnost, protože jednou zemřeš. Dobře, možná tvoje děti to zdědí, ale co? Ale ty zemřeš. A věř mi, že i za 100 let si tě fakt už nikdo pamatovat nebude, i když si kámo Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg se tě ještě možná bude pamatovat, jo? Ale ty určitě tak úspěšně nebudeš. Takže vem si to k srdci, myslím to vážně. Amen. Ale počkej, Amen. já bych jenom řekl, k čemu ti je to, že jsi po smrti slavný, nebo jsi slavný a po smrti tady po sobě zanecháš nějaký odkaz. To je super, ale co bylo to? Co bylo to? No, to dělá ten náš ďáblík. A jak se To je jmenuje? tak? Saty. Mimochodem, včera zemřela Hana Zagarová, takže nesmí se. Takže upřímnou soustrat celé rodině a snad se potkáme jednoho dne v nebi. Tak super, Kubi, co myslíš? Ještě nějaké moudro? Já souhlasím tady s těma klukama, co všichni říkali. Jo. A podle mého názoru peníze by měly být na prvním místě. A to je všechno. Já jsem zkažený podle mě touto dobou, ale modlete se za mě, prosím. Běžte si za svým, hantěte jenom peníze a ostatní lidi vás, ani nic jiného vás nesmí zajímat, jenom peníze. Chceme jenom peníze. To byla sranda. Co jsem se teďka dělal srandu? To nemyslím vážně. Ale jako, počkej. Ty peníze jsou dobré v tom životě. Oni se hodí. Ale musíš vědět, jak s něma nakládat. Jinak je to zlo. Pokud nevíš, jak s penězma nakládat, tak je to zlo.